Ahoj, opět se mu hlásí doktor z tu dalšího videa ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A jsme se dostali trošku do prekérní situace. Já jsem odehrál pár kol, abychom se pohnuli, ono to bylo víceméně v odklikávání, jsem tam nějaká automatická bitva, dobili jsme Bel Aliad, ten jsem obsadil teda, protože tihle, jak se jmenujou, Arkan Černý, ale následovníci Nagaše hlavně tady řádí a obsazují jedno sídlo za druhým. Dobili Lašík, což mi připravilo o zátoku. A docela se tady začali roztahovat, ale nakonec mi poslali žádost o mír, tak jsem ji přijal, i když chtěli 2000 k tomu. Ale přijal jsem ji, protože s nima zrovna jako válčit nechci teďka. No a my si tady hrajeme s Teganovým tažením. On přesně, jak jsem skončili, říkal, jsem měl tady dvě armády a říkám, vyber si, který sídlo chceš zachránit, tak se rozhodl pro jezírka zoufalství. Bel Aliad jsme automaticky dobili. Ale pak vyrazil jsem na Zandry, v Zandry vypukla vzpoura. Tý se ale ubránila posádka, což bylo jako takováhle mrzká posádka se ubránila. Ona to byla mrzká spoura, ona to byla opravdu slabá spoura, ale měla asi 5 nebo 6 terrorgeistů jako jednotek, takže zajímavě složená spoura. Každopádně jsme to vyhráli tak, Wofous bylo asi 30 jednotek nebo kolik. A já jsem tady v rychlosti naverboval Conora Kilpa Klua, protože se tam vydal Baron Křižák a byl tady už někde a najednou puf, Conor a zase zdrhal zpět. Takže to je to. Tady se teda blížíme k obsazení tohodle. Což by bylo fajn, já jsem v mínusu, což není fajn. Potřebuji obsadit Firus ještě. Docela jako rychle. A míří tam i Benjamin Drury. No, ale dobrá, to je jedna věc. Druhá věc je, že nás tady napadli proslulý pirát, nebo nás tady napadl proslulý pirát Nemotora. Napadl prvé Sama, ten ustoupil, protože jsme byli pocuchaný po těch kupcích, a takže jsme ustoupili do Bilbaly, tam jsme doplnili stavy, naverbovali kolosa, ale bohužel tady zase Richard zůstal zalokovaný. Myslím, už je to takhle asi 3 nebo 4 kola, jo? Takhle, 3 kola myslím, že to je takhle. Prostě já se nemůžu pohnout pryč, on se nemůže... Jo, nemůžu ani jako nic prostě. On na mě neutočí a taky se nemůže asi evidentně pohnout pryč, prostě nesmyslný tyhle ty souboje na moři, jak to mají udělaný. A my budeme muset zautočit teda se samým, abychom to tady rozhodli nějak. Bohužel já nemůžu pro Richarda navrbovat více jednotek, to je škoda. Já nemám s ním nic rychlýho, já nemám se samým žádný ty psy, což je blbý, protože on má 2 děla varpový. No, ale jinak by to teoreticky mohlo být fajn, má bouřný havětě, 2 regimenty a má tady myhotavý běžce prášata, což bude docela problém, protože nevím úplně, co na to použijeme. Ale pojďme zautočit, pojďme to zkusit, uvidíme, jak nám to vyjde. Možná ještě zautočíme pak s Aranesou na to další sídlo, tam co ona obléhá, ono to ještě snad nebude možná hotový, budou zatím jenom věže hotový, ale co se bude povídat, věže jsou zásadnější než beranidlo, protože beranidlo je dost slabý, beranidlo by potřebovalo lehce jako buffnout možná, nebo já nevím. Beranidlo je takový pomalý, ta jednotka, a možná ani ne tak jako v rychlosti pomalý, jako že by potřeboval buff v rychlosti, ale že by potřebovalo třeba nějakou ochranu pro ty jednotky, pro ten regiment, který to veze, to beranidlo, protože ta střelba, která se sesype na ten regiment, tak je docela smrtící a často to ten regiment úplně jako nepřežije. Možná, nebo jestli to je schválně, je to možný, vybalancovaný. Přece jenom dobití brány je zásadní úspěch v rámci obléhací bitvy, ale když si vezmeme v potaz, jak funguje ta umělá inteligence tady, tak ona vám občas tu bránu otevře sama, což je docela smutný, ale budiš. 22 je fajn, pojďme. Zase,
Tak koukám pro námořní bitvu. Pro námořní bitvu oni mají jenom pouze jednu mapu. Jenom jednu jedinou mapu, což je celkem smutný. To je výborný, no. A smutný je i to, že my jsme docela na blbý pozici. My jsme zvyklí bránit tady, že? Což je úplně ideální pozice tohle. Protože máme nádherný výhled a můžeme střílet a všechno a vždycky jsme tady zvítězili a vyhráli. On má všechny ty svoje děla zde. No hele, teoreticky tohle, tahle armáda by se mohla postavit tamtomu, no uvidíme. Hele, já to udělám takhle, nebudeme to měnit, protože tahle pozice je výhodná v rámci dělostřelectva. A tím pádem mě vyhovuje. Jsou strašně velký ty jednotky, to je masakr. On má pěchotu, on má hodně zlobrů. Jo, počkej, to je jeden regiment. Aha, tady je druhý regiment, ok. Dělo, no dobrý. Přemýšlím. Jo, oni se nemůže ani jeden schovat, ok, tak nic no. Vy se mi tady můžete schovat. No, schovat. Oni jsou schovaný. Ha! Jak to, že jsou schovaný? OK. A vás dáme. Vás dáme, říkám. Semhle. Dostřel jste na tom. Jako zasáhnete ty děla, tam byste mohli zasáhnout. V pohodě. Dobrá. Vás dáme. No, vás dáme možná jako obranu tohodle a vás dáme možná jako. Se přesunete sem pak. Dá se to posunout lehce. On je to sice moždíř, takže to bude střílet nahoru, ale proč ne. A kolosa. Kolosa dáme sem. Tak jo, a ještě tady máme tebe. Tebe dáme sem, ty velíš těm jednotkám. To je všechno. Uvidíme, jak oni budou chtít. Jak oni se zaměří. Ale já bych jako nejradši pálil na ty mihotavý běžce primárně, ale to bude docela problém. No, s tebou bych nejradši zautočil, ty jsi taková postradatelná armáda. A to dělo. Co má tady? A je, vrhači v warpový ohně, to nás masakruje těžce. On má mrtvolu? A jo, on má mrtvolu. Máme tuhle tu proslou jednotku. Možná poletíme bokem. Nebo ji tady necháme. No. Proč ne? Už na nás pálí. Pojďme sem. Pálíme na ně, ničíme jim ty. Tohle to výborně, palte. Tohle není tak přesná artilérie, jako má Aranesa. Ale už mají své zkušenosti, což je samozřejmě skvělé. Rozdělíme jejich armádu evidentně, což je pro nás super, pro umělou inteligenci. Ne, moc super. A je, tady je kolo. Vypalte na ně. Vy se zkuste přesunout sem. Ty zůstaň tady, udělej tohle. Ty udělej tohle ještě. A uděláme tohle už, tak. A zkuste. Zkus zajít sem. Tak, tohle to neporazíme, to kolo tady, to je marný. No, vy tady, palte. Dělej. Oni jsou rychlejší, to není fér.
Ježiš, co to na mě hodil? To je zrada! Co to mám? Síťová past, aha. Už tam běží. Krysy proradný! Zase na mě dal síťovou past. A, necháme ho bejt. Je marný tady. Tak, tady jsme porazili tu jejich nějakou jednotku, to je fajn, tohle jsme ale neprorazili, tady se něco děje, bacha, bacha, bacha. Tady jsme na to zapomněli úplně, takže, okay, tady co se děje. Vypalte na, ty pal na tohle, ty se posuň dopředu. Proč jsme najednou takhle vzadu strašně, co na mě tady zautočilo, nic na mě nezautočilo. Vy se přesuňte na ně a vy pojďte běžte pro ně klidně, to je jedno, ale běžte hlavně na ně, vy najďte do nich, vy tyhle jste asi, ale kurňa, tak, vy tyhle jste asi úplně nedáte, což je škoda, ale nedá se svítit. Vychraňte, braňte. Artilérie se nám z nějakého důvodu... Jo, oni furt sledujou ten pitomej ten. OK, tak se vrťte zase zpátky. Děkuji vám pěkně. Tady by to teoreticky mohlo být nějak rozdělený. Jak to vypadá tady? Jo, tady by to vypadá tak, že jsem blbej a nezapojil jsem. Tak, pal. To je zbytečný asi. Vy vpřed, zkuste je dobít. Výborně, tady jsme je dobili. To není dobrý, to není, to je hrozně blbý. OK. Vy palte na ně teda nakonec. To nebylo fakt dobrý. Pojďte sem. Sem a sem, tak. Tady to vypadá jak. Útočí na mého šlechtice. Jo, to není on, to je on. Sakra. Zpět. Kde máme ty? Palte na ně. Vy zpět. Tak. Wow! Ne. Ty pal na ně. Ty sem. Oni jsou mršky. Ty skavení, protože oni vám utečou a zase se vracejí. Ne. Stacionární. Wow. Tamhle jich je spousta. Kde máme ty? Vy tady stojíte. Zpět. Nesnáším souboje proti Skavenům. Proti umělý inteligenci. Opravdu ne. Tohle překvapivě přežilo, to je zajímavý.
Ne, to je zbytečný. Pojďte se srovnat, pojďte sem zaútočit. Hlavně tak se nevzdávaj, mě nejvíc vytáčí. Dobrá. Což o to, to jejich nevzdávání je ještě jako... Tak se? Míří na ži... Jo, počkej, to jsou Sartosani, do prkínka. To hlavně nejhorší je proti Skavenům to, jak oni utečou a mají jenom ještě tři čtvrtě regimentu. A teď jak utíkají, tak ty vaše jednotky za nima začnou běhat. Jasně, strážní režim, vidíš, ale ty vaše jednotky za nima začnou běhat a pak najednou vám to rozbije celou formaci. No jenže oni se za chvilku zase ty Skavení srotějí a zase zautočí. A najednou jste mimo formaci a to začíná být problém. Skaveni. A nejhorší je ještě... počkej, ty jsi si všiml, že on nevyužíval vůbec hlubinou hrozbu. Zajímavé. Možná protože je pirát, jo. Oni musí mít to šíření té nákazy, že jo, musí mít. No. Půlka regimentu vůbec nebojovala, na ty jsem úplně zapomněl. Nakonec ty ztráty nejsou tak hrozný, jak to vypadalo. A překvapivě se držel i ta armáda toho Richarda slanýho výtrysku. Slaný výtrysk se teda překvapivě jako velmi držel. To jenom dokazuje, jak jsou slabý ty skavenské jednotky. Možná stále. No, Skavenům toho taky ještě docela dost zbylo, což je nepříjemné. Vezmeme si věrnost pro něho. Proč ne, ať má na desítce. Tak. Jemu to hodně taky zůstalo, což je nepříjemné. Okej. Okay. Proslou jednotku, no, my jsme si celkem vystačili bez těch proslouhých jednotek. Blížíme se až moc k tomu baronovi, k tomu poslednímu týpkovi. No, on bude posledním, jak to tady probíhá. Oni to mají jinak než v tom klasickém oku víru. Zde bla bla bla, svou prostředí musí zvýšit různými akcemi, například zabíjeme přátel v bitvách, srovnávání síl se zemí vraždami, postav... Okej. Johoho. No, dostaneme poslední odrhovačku a pak se něco stane asi. Což bude zajímavý. Tak, o tobě pojďme vylepšit co? To bych jsem vylepšil tohle, ale tohle už ne, tohle je zbytečný teďka. Uživnatost pro tebe, pro samíka, že by, možná dáme spíš tohle. A věrný aj za hrob, to se bude hodit. Hlad. Možná dáme nějaký schopnosti, aby měl nějaký kouzla, že kouzelník sakra. Armáda je celkem solidní. Tak, dobrá, mně se asi nechce úplně to dorážet. Takže pojďme zpátky do Bilbaly doplnit cíly. Tak, to by bylo pro tohle kolo, asi to vypadá tak, tady se nic neděje zásadního. Tady se děje jenom to, že stavím. Stavíme tohle teda, abych měl ty terrorgeisty, abych měl všechny. Všechny ty jednotky, ale teď jsme docela na tom špatně ekonomicky, tak... Počkáme. Pierce Tyranám útočil na Aranesu, na jednotky, a uspěl, tak to se mi jako opravdu nelíbí. Cože to měl? Jsou tady dva agenti, že jo? No, to se mi teda opravdu nelíbí, ale... Máme to dostavený. Dobrá, ale Perlice. Počkej. Ona ti jede posila, hele, nebudeš to bojovat sama. Pomůže ti Benjamin.
Benjamin. Tak, tady nám teda zakempil baron Křižák, který nemá moc kam jít. Docela blbý je ale, že Parchant Arkan nám tady leze do zelí. To se mi jako nechtít líbit. A já tady budu se vybudovat tohle. Počkej, co to tam bylo za budovu? Tohle, co to je? To jsou jenom peníze, okej. Okay. Abychom měli růst trochu, protože jinak se tady nedočkáme ničeho. Jo, dobrá, kdo ještě? Kdo ještě? Charlie Topič, no ta hádanka. Ta hádanka to je fakt tragédie, tady opravdu nemám šajna, co to je. Bych to mohl googlit asi, ale to je jaký blbý. Ústa. Nevím, pojďme zkusit ale sopku. Oni jsou tu vždycky takový ty zásadní jako věci na té mapě, že jo? Taký ty... Teda aspoň myslím. I když tohle jako nebylo zásadní, tohle bylo... Tohle... Tady není zásadní, jo, není. A byl tady poklad, tam byl jakože ten zub. Nevím. Zkusíme u sopky to vykopat. Je v tom dosahu, ale kdo ví. Tak, ty jsi v rámci sídla, dobře, dej se do postavení. Ty jsi projevil jako velmi schopný bojovník, Richarde Slaný výtrysku, takže je dost možný, že tě nějak jako zapojíme taky do naší vojenské mašinérie, ale nejsem si vůbec jistý jak. Kdybych docela bral toho piráta teda mimochodem, zneuctěný admirál. Nechválně proslulý admirál. Používá magii hlubin, vyzbrojen dřevcovou zbraní, má přístup ke stavbě lodi, fajn, zbroj 15 pro 10 velení pro útočníky při obléhání, šance na obranu při přepadu. Síla zbraní, to je hezký, to se mi vždycky líbí, takovýhle jednoduchý přímočarý. Růst zdejší provincie asi úplně nepotřebujeme teďka, jenom v tom jednom, ale to je zbytečný. Pistolí a šavlí, dostřel to nechci dostřel. Vyzbrojen dřevcovou zbraní, to je fajn, šance ukrást magický předmět, náklady na verbování jednotek, při obraně, používá upíří magii, používá magii hlubin. Mně se líbí tenhle, jak se jmenuje. Oh, Bones McDonalda, on je ona, okej. Okay. Tak, zkoumáme ji, tím nám klesne trošku proslulost a zdržíme se před baronem Hastym. Jo, no, samozřejmě jako by bylo fajn to dohrát asi co nejrychlejc, že? Ale já bych tady rád dokončil tohle z toho a nemusel bojovat na x frontách najednou, to by bylo rozhodně fajn. Někdo na páté? Al Browny na páté úrovni, kam ho sakra dáme, pohybový dosah všech vojsk v celé kampani je určitě fajn. To je velký teďka kandidát na nového ministra, nebo co to je. Příjmy ze všech budov, to je asi ještě větší kandidát, hele. Náklady na udržování pro palubní raubíře, terrorgeisty, prašivé psy, no moc jich nemáme, takže to stále, tohle taky není špatný asi. A tohle nám dává co? Nic, protože to nemůžeme, to on z toho teďka. Takže já dám příjmy úplně jednoduše. 596 v plusu, noise. A Al Brown je kdo? Jo, to jsi ty, okej. Okay. Jsem ani nevěděl, kdo to je. Podpoříme tohle. Dobře, ten Arkad mě tady trošku fakt trápí. Tak, a my zautočíme s Aranesou. To bude asi poslední věc, co teďka uděláme. Zautočíme. Máme beranidlo, dvě oblíhací věže. Spousta střelců proti nám, což je nepříjemný, ale máme celkem 5 moždířů, když budeme počítat bez. To by mohla být sranda. Hra mi říká, že to nebude tak jednoznačný, úplně já hře říkám, že mluví kraviny. 20 asi bereme, zahajíme rozmisťování. Posily přijdou odsud, což je fajn, hlavní útok povedeme teda zde. Sartosas finest. No, to je hezký, tady máme jenom půl regimentu, to není dobrý. Půl regimentu půjde sem, protože tady budou čelit útoku jenom z jedné strany, a ne jako tady, kde budou točit
z dvou stran, takže to má jistou výhodu zde. Zase nevýhoda je, že tam budou sami, no, to je, možná ideálně by bylo poslat je sem, to je fakt. To by nebylo asi úplně marný, takže takhle. S tím, že bychom tam mohli okamžitě poslat i piráty ze Sartosy, nebo kumpany, aby... Jo, proč mi prosím pěkně ty moje... sirény. Co? Proč mají beranidlo? Tak jinak, no. Já nemám dost postradatelný pěchoty. Mám moc dobrou pěchotu. Oni nemůžou potom, myslím, že. Potomhle. Ale... mají žebříky, takže... evidentně mohou. Dobrá. Vás dáme takhle, truchliví děsové, pejsánci sem. Co tady máme dál? Naše dělostřelectvo. Tak, naše dělostřelectvo se postaví. No, tebe spíš dáme na tuhle stranu, asi to bude lepší. No, možná vás všechny dáme takhle jako víc bokem, protože máte dostřel sem. Tak, pídio. Palubní střelce. Vy se posunete postupně, abyste mohli střílet na hradby. Aranesa samozřejmě v čele. Robin též. Ty tady zůstaneš se střelci. A kolosové. Vy byste mohli ostřelovat ty jejich lučišníky, kterých tam bude masakr. By nebylo špatný. Kdo nám zbývá? Kolohnáti a truchliví děsové. Vy budete muset asi počkat, až na vás dojde řada. Pejsánci budou muset taky rozhodně počkat. Tak, tohle zapauzujeme, protože než vydáme všechny rozkazy, tak to bude trvat. By člověk rovnou stejně mohl vydávat ty příkazy v momentě, kdy už je to rozmisťování. Minimálně jakoby co kdo, jak bude útočit. Aby se to nezdržovalo. Nebo takhle naplno je to takový... Takhle jakoby naživo, wow. Budou masakry. Takhle okamžitě real time je to docela takový pomalý. Všechno rozdáno? Všechno asi rozdáno. Vyražme vpřed. Pal. No, on bude problém, že kolosové toho příliš nezmůžou. Takže já myslím, že pánové, uděláme to jinak. No, ale že jste se mi tady tak hezky jako... Jak to ví ten parchant? Jak to ví? Počkej. On se tady hnedka takhle... Tak jo, pojďte. Jak jsou na tom ty hradby? 15-20, to je výborně. Není problém, že oni... prostě nedostřelej na ty... Jo, akorát ty děla tam můžeme nechat pejt. A... what? Jo, oni ještě nepřišli, ok. Dobrá. To bylo pěkně hnusný teda, ale... Zrychlete, holky.
Ne, zpomalte. Aha, jste byli už rychlí. Aha. Ah, jo, tak tady má regiment úplně vyčištěnou cestu. Cool. Pal. Zastavte palbu. Hlubinej stráže proti bretonským rolníkům s luky. Rip. Skřípněte je. Oh, shit. Tady jsme to rozbořili už. Jo, on je tam Robin už. I Aranesa. OK, tak jo. Wow, Aranesa toho má nějak hodně teďka. Ty pojď na pěchotu a dej si tohle. Jo, oni nám otevřeli zase, ne, počkej, neotevřeli. Jo, to beranidlo, aha, ono tam nedojelo ani, okej. Aha, máme to moc blízko zase. Ach jo. Tohle by mohli naši hrdinové zvládnout, když Aranesa dostává strašně na kokos. Od jezdců tady. Robine, nechceš jí tam pomoct? Jo, to by šlo. Tak, jak to vypadá všude jinde? Všude jinde vypadá, že oni tady přesunuli jednotky a já tady nic nedělám. Jap, to je klasika. Vždycky se začnu kochat jedním bojištěm a na druhý na další totálně zapomenu. Pojďte to tam masakrovat. No, vy zkuste střílet teda na ně. Jestli to bude mít nějaký efekt. Vy jste se tady úplně zapomněli, holky. Pojďte dolů. Tak, někdo ještě tady, je tady zdrhaj. Myslím, že to by byla slušná potrava pro naše pejsky. Proč chcete? Aha, jeden lučišník. Tak jo, tak. Vy přestaňte pálit, protože takrát střílíte do vlastních řad. Vy třeba zkuste zmasakrovat ten zbytek tady, jestli taky tam dojedete včas. A jak to vypadá zde, jako bychom tam mohli poslat, no, ty psy a ty oživený, ale co tady? Ale na to asi není už stejně čas. A tohle co bychom mohli využít na tyhle. To je hezky seřazené. Nic moc. Efekt ne tak velký. Všichni dolů, všichni za radeb. A je, pirá. Kumpanie dostala tady posilu. Co tady, kde je ten baron křižák? Někde tady s prchajícími bretonci. Pojďme se tady seřadit. Zautočit na poslední pozice.
A poslední pozice Teganova tažení. Vypadá to, že jízda rytíři, nebo zemanská jízda statečně proti nám vyráží, ale je jim to tak nějak úplně prdplatný. Vy se nezapojujte pro boha do toho boje, protože wow, what the fuck? Kde se vzali? Tu se vzali lítající potvory. Rytíři na Pegasech, to jsem ani neviděl, že tam má. Všechno dejte, všechno jdeme. Tam sice asi ani nehrozí tady, ale budíš. Tady se zajímavě bojuje. Aha. Taková fronta tady těch truchlivých děsů. Počkáme, až budou ty jejich jednotky scházet dolů. No, tak nic. Já rád masakruju Bretonce. Sandwich! Pojďme! Ne, asi nemá cenu zbytečně tady to prodlužovat, ale hold. Proč ne? Dobrá, konec. Bitva vyhrána. 55 a 91 ztrát, hezké. Ale musíme brát v potaz, že Ananese má pouze 550 jednotek ve svých řadách. No, má víc, má 600 něco, myslím, že jo. No, myslím, že jo. Ale měla ztrát, no, nemá 600, má necelých 600. Ale měla ztráty, protože jí napadl ten pitomej agent tam, ty jednotky, takže to hrálo svou podstatnou roli. No. Neškrtli si, samozřejmě si neškrtli Bretonci, protože to byly všechno základní jednotky. Fakt, že jo, fakt, že tady měl rytíře na Pegasech, jsem si chráně všechno. Dobrá, rozhodné vítězství, kolik z toho bude peněz? 25, 25,5 tisíce to bereme. A jasně, Robin nám zase vylevloval, Robine. Já možná Robinovi dám ještě šířit víc nákazů. A ty můžeš ještě udělat něco tady třeba těm monstrům. Jean Clement, tenhle nás zranil. 85. Výborně. Ne. Tady. Tak. A krás technologie, asi úplně má smysl výcvik, možná má smysl. Houžev na to, on není moc v boji, on podporuje ty jednotky a střílí z dálky. Dobrá, no, jsem zvědavý, co udělá on, asi napadne jezdírka zoufalství, protože jsou furt ve válce. Jsem zvědavý, co udělá on. Já myslím, že on hraje dřív, Arkan hraje dřív než Tegan, takže smůla. A s tebou, ale s tebou na něj můžeme zautočit. Ulela. Ale no, prosím pěkně, on nemá zas tak blbý jednotky tenhle, nebo blbý jednotky. Má už silnější a má dva hrdiny hlavně, nebo šlechtice a hrdiny. Tenhle je slabý. Co? Já nevím, uvidíme možná příště. To tažení těch Tomb Kings mě tady trošku zneklidňuje teda. No uvidíme, jak to dopadne. Peněz máme teďka jako šlupek opravdu a můžeme si dovolit opět stavit. Nějaký budovy hezký. Tady rozhodně by to chtělo tohle teda.
Tady by to rozhodně chtělo vylepšit, děkuji. No, už jsme zase lehce. Už jsme zase lehce na mizině. Tak, a přístav novej za 6-8, no to je krásný další. Tak, to je všechno, pro dnešek taky všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za Show Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.